Tak a co se týče žehlení, používám úplně obyčejnou žehličku. Dá se i napařovačka, ale většinou u těch napařovaček se zadělávají dírky od toho škrobu. Tak, potom, co to odpočalo, tak si to rozbalíme. Máme nachystanou vodu, eventuálně mýdlo bez barví, což je důležitý, na čištění žehličky, mokrý hadřík a papír na otírání žehličky. Žehlici prkno, nebo já mám dělány přímo takhle prkno na to a budeme žehlit. Prvně většinou si vyžehlím. Musíme mít úplně rovnou, tu nesmí tam být žádný faldy, protože nám to bude dělat potom na tom neplechu. Tak. Já si sem nasadím tu spodničku. Budeme žehlit. Většinou si prvně tady vyžehlím, vysuším. My budeme sušit. Vysuším tu kraječku. V žádném případě na škrobení nepoužíváme Alba efekt, jelikož má v sobě silikon, a to potom je dopadek toho, že se začíná rozpadat ty kroje a myslím si, že je to škoda, že to opravdu dá to kupu práce, stojí to kupu peněz, kupu materiál a aby se to ničilo s Alba efektem. A co jsou pamětníci nebo co jsou v muzeích a tak to strašně neradi vidí. Vím, že to hodně ženských dělá, že si tím ulehčují práci. Ale přece kroj je nádherný, když vypadá, jak vypadá. A myslím si, že bys ty měl dát každé práci, aby to prostě stálo za to. Takže vyžehlím a úplně by to mělo být do sucha. Tady schválně nežehlím ten tunilek z toho důvodu, abych nežehlila tu kaničku a nestvrdla mě, protože se mně podařilo ji namočit. Tak. A mělo by to udělat tenhle zvuk. Jo, to je správně naškrobený. Vidíte, měla jsem to tady asi 10 minut a taky. A zase si to pošoupnu. Jo, a žehlím. Zase prvně si vyjedu ty krajky. Vysuším. V podstatě jenom sušíme. Nepoužívat na pařovačku, nepoužívat na praní a vyváže, změkčovače, takový, co jsou prášek z aviváži. Já peru všechno teda v jelenu nebo v marsejském mýdle, což se mně osvědčilo ze všeho nejvíc. A jedu a neodlepuju si to z ty podložky, protože aby jsme to měli pořádně vysušený všude. A pokud se někde něco pokrčí, stačí to takhle vzít, postříkat to a jedeme dál. Musíme dávat pozor, protože někdy to začne hodně jako vysychat, že je to odložený víc. A
pokud to máme suchý nebo začne vysychat a není to mokrý, tak to postříkáme vodou, aby to bylo vlhký a aby jsme to mohli vysušovat. Každý si najde na tom svůj grif, prostě jak to chce dělat, jak to bude dělat. Dá se dělat eventuálně, pokud nechcete zamokrá, dá se udělat bramborový škrob, který se vlastně uvaří jak puding. A pak ho naředíte na takovou říči kašu a bere se to potom přes sitko, aby tam nebyly s prominutím takový ty sopliky. A nebo musíte vzít vlhký hadr, kterým vlastně to musíte všechno udělat. Zrovna tady to mě vychází docela málo, ale jsou spodnice, které žehlím velký, které jsou tady v pase řasený a žehlí se třeba i hodinu a půl, dvě, než se to vysuší. Jo, takže člověk si opravdu s tím dá prácu, ale tady jsou dělané ty spodničky takhle, že se to jenom stáhne v pase, o to je to jako jednodušší. Jo, kdo máte starou žehličku, tak jsou to takové jako poklady. Někdo to teda dělá i těma napařovacíma, ale je to takový špatný potom na údržbu. Jo, protože když náhodou se vám to přilepí nebo něco, vemete mokrou hadýrku, můžete to otřít nebo si to očistíte. Prodává se to normálně v drogerii, je to na čištění žehliček. Tak. A už budeme u konce. Jo, ono, když je to víc uležený ten škrob, tak ono, když to žehlíte, tak on se krásně jako přilepí na to plátno a neodlepujte to. Normálně jenom přes to přejíždějte, dokud to nevysušíte a potom to oddělejte, abyste měla krásný, rovný ty spodničky. To není pomačkaný. Děláme spodnicu. Tak a máme vyžehlenou spodnicu. Necháme doschnout pásek, šňůrky a poté můžeme spodnicu pěkně stáhnout a napasovat na dívenku. A teď si vyžehlíme. Rukávce.
mě vemu trošku tu stánku, což je tady to tělo. Teď si vezmu krajku kolem krku. Krásně to tou špičkou můžu vytahovat. Je potřeba dávat pozor, kdybyste náhodou šili kroje, nesmíte dávat polysterové krajky. Vždycky bavlněný, protože ten polysterový by vám mohla by se připálit. Jo, takový ty silonový a tak. Vždycky to přežehlím z jedné strany a pak to ještě dožehluju z druhé strany. Tak a vyžehlím si poslední část. Dáváme zase pozor, aby jsme nežehlili šňůrku, protože když ji vyžehlíme, tak nám zůstane tvrdá a pak se s ní špatně manipuluje. Tak a teď to ještě projedu si z druhé strany, abych to měla dosušený. A jenom v podstatě vysušit. Vůbec nemusíte takhle stlačit nebo něco. Normálně projíždíte jenom prostě v klidu. Prostě jenom v podstatě vysušujeme. Budeme mít límec vysušený. Dáme si rukávky. Někdo má ty trojúhelníčky, někdo je tam nemá. Když jsou ty trojúhelníčky, tak se vlastně upravijou a přežehlijou. Dělá se to spíše u těch větších holek, než u těch dětí. A zase sušíme. Hlavně musíme dát pozor, aby jsme to ještě za tepla, pozor, nespalte se, rozlepili. Aby nám to nezůstalo slepený, protože by to mohlo nadělat paseku. A vyžehlíme rukávy. Opět začneme krajkou vysušovat.
když si dáte, když budete žehlit na stole a dáte si deku na to prostěradlo, tak aspoň tak kraječka, co tam vyčnívá, tak se krásně zaboří do toho a tím pádem vám pěkně tu plasticidu vyční. Jo, protože kdybyste to dělali úplně na tvrdým, tak to splaskne a nebude to tak pěkný. Ještě druhou část. Někdo žehlí na stole, někdo žehlí na prkně. Já mám v podstatě takový prkna udělaný. Tak, krajku máme vysušenou a jdeme na rukávy. A v podstatě vysušuju. Vždycky si to vemu prvně takhle na tom překladu. Dáváme pozor, ať si tam nenaděláme moc těch faldíčků. Tak, aby jsme to měli krásný. Se to našim panenkám v tom líbí. Na druhou stranu. Zapíme, protože se nám to samozřejmě na sobě. U žehličky teplotu musíme zkusit, protože některé tady ty staré žehličky hřejou víc, někdy míň. Přece už mají něco za sebou. Tak, když se to přilepí a musí se to odlepit. Tak a nyní jdu to vysušovat takhle zevnitř, aby se mi tam nedělaly žádný sklady a kony. Teď, co se mně stalo, že mi tam zůstal, vidíte, škrob, který já musím teď hadříkem, na to je ta hadýrka, a musím to v podstatě vyčistit. Z toho důvodu, aby tam ten škrob prostě nezůstal v tom sypkým, protože by se to sypalo ven. Takže to jenom nedala jsem si pozor, když jsem to namáčela, tak se mi to dostalo do toho. Je potřeba si dát opravdu pozor. Tak, a je to. Tak a můžu to vyžehlit. Někdo to já na těch malých rukávníkách, na tom jsem se to nějak moc extra nenaučila. Pro mě je to jednodušší takhle. A nebo se to dá ještě takhle si roztáhnout to trošku, aby se to vysušilo pořádně. Nemám ráda takový ty sklady na tom.
sušíme, dokud nemáme vysušeno. Poté vyžehlíme tady ten obdélníček, vysušíme, aby jsme tam opět neměli na tom ten sklad. Protože chceme, aby naše holčičky vypadaly krásně. Potom, co to máme vysušený, děláme i druhý rukáv a při druhém rukávu, jakmile to budeme mít vysušený, ten druhý, tak si přejedeme opět tu stánku, aby jsme dosušili zbytek. V případě, že to máme suchý, tak to jenom postákáme čistou vodou. Ten rozprašovač je dobrá věc. Tak. Přeželíme ještě přes předek. Musíme rozlepit. Tak. Já si teda ještě vyžehlím druhý rukáv a máme teda vyžehlenou i košili. A kdyby se vám náhodou podařilo i tady ty tunilky, tak to namočíte vodou, stáhnete na požadovanou ručičku a máte hotovo.